krát po 14 letech. Já jsem odsaď odešel do Lotykovou jízda, absolutně 14 let. Pak jsem se sem od 1.8. vrátil. Přiznám se, že podobně jako pan starosta, taky jsem tam neviděl rozsvícení stromů ještě. A to, co je důležité pro mě samotného, a chtěl bych vám to také říct, abychom viděli, to už tady zaznělo, dobro kolem sebe, protože těch negativních záležitostí je opravdu moc, takže abychom viděli dobro, a když my máme nějaké přání nebo vyjadřujeme přání, chtěli bychom něco dostat od Ježíša, i starší, i mladší, i nejmladší, tak možná je hezký udělat dárek Ježíšovi. A ten dárek pro mě samotného to je vidět dobro, a když ten dárek budeme připravovat pro Ježíša, tak tímhle způsobem budeme ho připravovat pro každého z nás. Protože každý z nás přece má rád dobré věci, krásné věci. Moc vám děkuji. Tak a nastal čas, kdy rozsvítíme náš vánoční strom. Děti, já vás požádám, abyste mě pomohli odpočítávat. Takže poprosím, všichni, kdo máte chuť za křiček, tak to odpočítávat. 5, 4, 3, 2, 1. Tak, vánoční strom máme rozsvícen. Děkujeme dětem, děkujeme panu starostovi a panu faráři za to, že nám pomohli při rozsvícení. No a teďka, ačkoliv to tomu málo kdo z vás věří, tak sem k nám se vejdou ještě další děti. A to jsou děti z dětského pěveckého sboru Páníček při základní škole Středecká, které zde pilně cvičí pod vedením paní učitelky Martiny Musové a Dagmar Pavlíčkové. Kromě té původní písničky, kterou jste slyšeli, to dopis Ježíšovi, nová vánoční písnička o tom, jak láskavá přání mohou děti napsat do dopisu Ježíšovi, teď slyšíme ještě další 4 písničky. Konkrétně se jedná o Já malý přicházím koledovat, Tajná místa,